Pěkný večer vám všem, kteří nás sledujete prostřednictvím internetu. Právě začíná vaše oblíbené losování hry Euromiliony. Tuto číselnou loterii losujeme vždy v úterý a v sobotu a jinak tomu není ani dnes, 2. května. Zajímavý je i jackpot pro dnešní losování, 68 milionů 600 tisíc korun, velmi zajímavé peníze. Ve studiu vítám i státní dozor a notáře a slibuji, že nebude chybět ani hra Eurošance. Začneme pěkně po pořádku prvním osudím. Tak tedy pojďme na to. Věřím, že jste dnes měli úspěšný den a budete v něm pokračovat i právě teď. Padnou vám čísla, která jste vsadili. 11. 14. 31. 29. 18. 35. A ještě přidáme číslo 6. Teď už nás čeká 2. osudí, ve kterém losujeme jedno číslo z 5. 5. Teď už nás čeká 3. losování, tentokrát hra Eurošance. V této chvíli už dobře víte, jak jste dopadli v prvním i 2. osudí, ale zajímá nás ještě 5 čísel v této hře. 519, 60. Z tabulky předpokládaných výher vidíme, že dva z vás byli velmi úspěšní, vyhráli přes 53 tisíc korun, velmi gratulujeme. No a pro vás ostatní tady mám další šanci, 2. šanci. Vidíte-li na obrazovce kód 2. šance z vaší potvrzenky, znamená to, že jste vyhráli 20 tisíc korun a to za každý vsazený sloupec. I vám gratulujeme, příště se na vás opět těšíme, hezký večer.